Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Želivského. Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí míru. Náměstí míru. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku C. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek. Přestup na linku B. Můstek. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hradčanská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Davidská. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Bořislavka. Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Nádraží Veleslaví. Přestup na linky S a další vlakové spoje.
Nádraží Veleslavy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřiny. Petřiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Konečná stanice, prosíme vystupte. Terminal station, please exit the train.